Takže čau vás lidi, zdravím vás u dalšího videa a máme tu opět divoké kmeny, je to video po třech dnech, já nevím, jak si jsem neměl náladu natáčet, no tak jsem to radši neatáčel. No a každopádně jsem zpátky a rovnou se to můžeme vrhnout, nebudem tady vykecávat o nějakých nesmyslech. Že je 33, tak jo, jak se nám daří. Takže takto, půjdeme do zpráv, hotovo. Tak a co tady uděláme, no? Takže tohle máme počnu vesnici, dáme dělat beranidla si dáme dělat, ty budeme potřebovat. A vrátíme se do obrané vesnice, kde poslední dobou jenom stavím obranu. Máme si dělat katapulty. Jinak asi začnu ve vesnicích stavět jenom katapulty, protože ve vesnicích můžete mít vlastně 3000, že ano? A pokud máte prostě tolik katapultů a máte hradby na maximum a k tomu máte paladina s bonusem na katapulty, tak jste téměř neporazitelní. To prostě neporazí ani 20 full toku. No, možná jo, ale takových 10 s tím dáte určitě. A to těch 10 bude z 10 vesnic, takže když budete mít třeba 3 vesnice a všechno spojíte, tak nemají žádnou šanci. Kouknem se do okolí, já tady vlastně na 33 moc aktivně nehraju. Tak jo, Art Mixy, jak já bych ji rád dobil, nemůžu. Špatný. Třeba tady můžem dobít, nebo nevím, něco bych chtěl tady v okolí dobít, jenomže nevím co. Tady byl, ne, ten je tady. Krosa, ne, ten je moc silnej. No, možná ranu. No, nevím, uvidíme. Tady asi nic víc dělat nemůžeme a půjdeme na svět 34. Tak jo, nějaké oznámení máme. Všechno. A jako kde mám to oznámení, co mi jakože nově přišlo, no. To je jedno. Tak jo, co mi napsal, ahoj, mohl bys si jít sem, než mu s kraken. Už je v kmeni. No nic, teďka hodíme pravomoci jim, což tedy v současné době jenom hromadný dopis. Už tady začíná být trochu neaktivní pár lidí. Pokusím se s tím něco udělat. Formu kmene na to nepůjdem a jak vidíte, teďka stavím hodně jednotek. Je to z důvodu, že mám zástup někde a jak se tam trochu doničili s 600 sekerami, 200 lehké a asi 70 katapulty, což je v této fázi hry celkem nadstandard. Jako překvapilo mě to, no. Že jsem vlastně to moc neubránil a teďka tam jsou vlastně podpory, takže nevím, jak se to vyvine. Já bych teďka možná doufal, že zautočí a bude bez zbraně a budu muset znova dodělávat armádu, protože to by mu strašně znemožnilo další vývoj na nějakou tu dobu. A teďka, co máme dělat? Doděláme selský dvůr na 15, ať můžeme svat maximální počet domobrany. Já taky jsem zvýšil těžbu, vidíte, co to rád už na 20. A možná se koukneme, jak je na tom paladin. Jinak asi jste si všimli, že tady mám vzhled, to je myslím Německo. Jo, myslím, že to je Německo. To má tady takovýhle vzhled. No tady tohle se mi moc nelíbí, ale tady tyhle tři budovy vypadají celkem pěkně. Možná i ten kostel, ale jinak zbytek budov nic moc. Možná ta socha ještě. A taky se mi tady líbí, že tady je
ta řeka, je to také zajímavější. No každopádně já teďka skočím na ten zástup, takže to tady na chvíli pauznu a ozvu se, až půjdem na náš další svět. Tak na zástupech mám všechno hotové, trvalo to asi minutu. Jsem možná ani nemusel jako stopovat nějak. A máme tu hokejovou typovací soutěž, takže si to trochu přečtem. Takže můžeme nějak typovat. A my to máme tadyhle. Tady jsou nějaké další informace. Informace k soutěži, tak na to se koukneme. Takže základní skupiny, jo. Až 9 bodů. Třetí místo se bude typovat vítěz zápasu. Přesné výsledky. Najskor do 20.12.18. No takže to, co jsem tady se dozvěděl, tak první kolo musíme odezdat do 12.12.18.00 a to podle toho, jak to bude vlastně seřazený ty týmy v základní skupině. Možná ale prvých dvou týmů, ale mně se zdá, jakože tam je víc skupin. Mohli by to trochu konkretizovat, že ne, tak asi se mě zase aktualizoval last. No každopádně prostě nevím, no, jak to myslí přesně, takže asi z každé základní skupiny. No. No ne. Já také nevím, jak to přesně je, ale no jako, no ten hokej se tam celkem dívám, ale prostě teďka si nemůžu vybavit, jak to tam přesně. To je na skupiny rozdělený, akorát to je jedno. No prostě, kdo, no budeme typovat, kdo bude první a poslední. Nějak to ujde. Máme typovat správného vítěze, osmifinále, čtvrtfinále a i semifinále a o finále to budeme moct psát i výsledek. Jo, takže anketa. Jakože mají celkem velký důvěru v Rusko, že? No přeci jenom je to v Rusku, takže se určitě budou snažit. Ak bude. Nevím, já bych dal Slovensko tak třetí a Česko počítám, že bude první, no. Takže nevím, možná by Slovensko mohlo být i druhý, že? Proč ne? Ale pro mě důležité, aby bylo Česko první. No ale to je jedno no, že něco málo jsme se dozvěděli. Možná pokud se dozvím do dalšího videa víc, tak vám to budu muset říct, ale zatím moc toho nevím. Já jsem to vlastně viděl před videem asi tak 5 sekund a teďka jsem to až trochu studoval víc. Tak jsem hodně dlouho nebyl, že tady nic důležitého. Tak jo, co tady máme? Vláček, tady stavíme tohle. Potřebujeme kovárnu na max. Tady potřebujeme taky stavíme kovárnu. Tak. A tady stavíme všechno a tady stavíme jenom útok a uděláme si, kolik si to uděláme. A je tohle. Aby bylo na čase to někam poslat, tu armádu. Při té příležitosti dám zrazit pár zlatých mincí. Určitě se vám budou hodit. A to můžu teda hodně.
Že pětka, to je Hradisko, to tady máme těžkou kavalerii, něco málo. 666, to je takové pěkné číslo. Proč ne? Tadyhle dáme postavit skladiště. Tady má co najít surovinek. A tady stavíme to. Sorský dvůr určitě dáme postavit. Ten budeme potřebovat a skladiště taky. Krmelec, tady máme šlechtu jednu. A tady dáme teda postavit zlaté mince. Ještě několik mužů. A teďka si to začalo všechno. A zbývá nám poslední hlavní vesnice. Tady máme nejvíc šlechticů. No a musím se kouknout do okolí, jak to tady vypadá. Mám někde špehy? Já nevím, já jsem si to nevšiml, že jich někde měl. Tak pojďte. Tady je 9 špehů. Zkusím to tam poslat a uvidíme, jak to dopadne. Každopádně, pokud se to podaří, tak tam pošlu i hned podporu a počítám, že dodnes si to dobijí v pohodě. Co máme tady? No, celkem zajímavé okolí. Tady vlastně byl Tomit. Pokud se nepletu. Tak ho pozvem. Když už jsem tady, tak proč ne? Tady myslím, že můžeme se kouknout i na forum, co tady je nového. Taky a ta ne. Myslím, že to je všechno, no. Ještě. Co je tohle? Heroes of Efficiency. Jo, já zkouknu na diplomacii pro jistotu. Zobrazit celosvětovou mapu. To je pěkně velká. No nic, s tímto se tedy s vámi loučím. Doufám, že se vám video... Já řekl video. No, to je jedno. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo, tak zanechte like. Pokud nemůžete dát dislike, samozřejmě nemusíte. No a u dalšího videa, čaues.